miles aside from us. So mám třeba na kameru, aby to bylo. A teď chci, aby si vybral jednu kartu. Já se nikdy nechci dotýkat, protože myslím, že to nějak... Ale, ale tak, aby to nikdo neviděl, může to třeba spolu. Ale budeme nějakou... Můžeme to nějakou přidat. A jsou takový reklamní, tak mi můžeš dát ještě stranu. Reklamní? Já to už nechám na kumá. Můžete nechám na kumá. A podpište nám. A až si nějakou vybereš, tak ji podepíš. Já bych vzal všechno. Tak tak krásku vybereš. Ale ještě jaký jméno? Co chceš? Může to jméno, příjmení, je to jedno. A pak ti jenom ukáž na kameru. Ne, to tu není kouzlo. Na kameru můžu. Ani kouzlo. Dobrý? No. Tak, ty karty ještě zamíchej. Ten bordel taky tam bude vidět. To záleží na kamerou. Tak, já teď si vezmu věc. Mohl jsi si vybrat, jakou jsi chtěl, je to tak? No, protože jsem si ho prostě chtěl. Moc nejde, co jsi chtěl. Poprosil jsem s mámi. Můžu jenom poprosit však dovolení trošku. Já něco udělám, jo? Normální balíček, je to tak. Jo? Jo? Ale to má uklízet. Vy tady máte ještě větší bordel. A to je to kouzlo. Nedělám si legraci. Ty vole. To bylo kouzlo, to taky, ale co? To budu mít větší bordel. Tamhle na tuhle. Ne, kterou? To úplně napravo. To si děláš, ty, no ne, ne, počkej, to si děláš, ty vole, to je ale vy zase domluvení, nebo tak? Ale tak já ukážu na tu kameru, aby to teda bylo vidět. Je to Mike, je to vidět? To je špatně, ona se rozmočila. Je to tady vidět? Tady se to takhle vidět? Je to vidět? Přemýšlím, kde je Fiedler? To je to bordelový, nebude, my to mám vidět. Tak, díky moc. Počkej, nějaké vysvětlení nebo něco? Tak to pošku do zámu dostaveno, protože tady to rozdíl může předvedat.